Hledej! Kde mi utekla? Není nad kníračem mávající ocasem. Natáčím. Super. Já se podívám, jestli nemám gumičku. Nevidí gumičku. Počkejte tam. Měla bych už. Když tady špíně pomůžu, dej si Pamlce do ruky, ona jako ucítí, tak určitě špíka. Pust! Takže Pamlce, mi stačí jeden, jo? Jeden. Taky kus. No tak jeden. Taky kvádr. Ale 20 masa. Pomlseček. Musíme vlézt do otevřených dveří zádu. Jo? Jo. Já už zkusím stáhnout, uvidíme, co to. Ano, děti utíká. Kde je? Děti utíká, já nevím. Kde jsi? Je tam? Hledej. Ne. Brzdí. Ještě dál budeš? Super, ještě jednou uděláme nějakého schovaného. Já nechci to zastavit, jo? Jo, hodně. A to je v celku. Nikdo není, tak půjdeš znovu. Lehni! Ten Pamlcek? Nebo bez Pamlcek nebo co? To máte ten Pamlcek jeden tam. Tady je takové, podél ty zdí, jsou takové, jo, ne, tady z druhé strany, ale zdí nakonec, jsou tam otevřené dveře a jsou tam takové nějaké. Lehni! Je tam úzká chodba dozadu. Tak má? Jo, trošičku, jenom hned za ty dveře, jo? Tam žádné Nejsou dveře, tam jenom vlezeš do otevřeného prostoru. Asi? Ježiš, a nevíš, která, že jo? Jo, to taky je tvoje asi. Je to někdo? Dobře, jsi ano. Hledej. Zaletí určitě do dveří. Ano, samozřejmě. No to uvidíš, jak zmatkoval. Ale co kdyby zrovna tam šla znova, ne? Zpět! Kiki! Tak je dobře. Hledej. Ne do ty díry. Tady je průvan dost, no. Ty čum pod nohy. Tak pojď tady. Hledej. Ne. Hledej, ne. Tam byla. Jdi vpřed. Tak to jsem neudělala, musím vpřed. Kiki! A kde ho máš? Běž s ní blíž. No tu je dost velký průvan, takže... Já ne, já jsem točič.